Ahoj, já jsem Maki a vidíme se další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Escape a utíkáme ze, jakoby, skina. Jo, chtěla jsem říct ze cinemy, ale což by znělo fakt jako divně, takže skina utíkáme. A doufám, že to bude dobrý, když jako říkám si, proč bychom utíkali zrovna skina. No, asi se tam třeba něco stane, ale vypadá to, že to bude jakože obíčko lomeno story. Vypadá to fakt hezky. Máš tam teď tu animaci? Steve'a, ano. Ježíš, Steve, to mi strašně připomíná Stranger Things, jak i on má ty vlasy. No nic. Jo, no. Kdo jste viděl, tak možná víte. Proč já tam nemám svůj obličej? Protože tam je víc lidí najednou, se spavnulo. To je jedno. Ale jako myslím teďka já, že omluvím. Tak proč jsem tam neměla... Je. Vážně jsi hned spadla dokoliv? Já si toho nevšimla, já jsem chtěla jako se posunout, aby tam neměla jako by ty lidi a trochu jsem tam zahučela. Vlastně do Coca-Coly jsem zahučela, vlastně ne, do Pepsi jsem za to, vážně. Já jsem myslel, že mám skočit na to, no nevadí. Ale no, všimni máš? Si, u těch týpů... Máš skočit. Jo, počkej, tam není checkpoint, aha. Tam není checkpoint. Jo, my jdeme jako sem si koupit lístek, oho. Takový frája, což to je něj. Nevím, třeba teďka, z čeho jsme si teďka jako s Vendou už delší dobu všimli, tak samozřejmě, že vždycky máte pokladny a pak máte pokladny, kde si kupujete jídlo. Tak teďka třeba na Chodově, tak už si to kupujete ani u těch pokladen, jakoby ty lístky, kde se kupuje jídlo. Jo. Tam je vždycky pak fronta, jak tři zadky obří a prostě, no většinou to trváš, jo. Pravda. To je takové jako nesympatické. Ty vidíš to, jak to tam je úplně rozbořený všechno v tom kině. No, takový, asi se o to moc jako nestarají. Jinak, ale všimni si, že ještě tam dokonce za těma lidma, co tam prodávají, tak tam jim teče ta voda, vidíš to. A jo, tady v té trubky. Jinak, no. Na co si můžeme kouknout? Jo, tady máte daný jako film a kdy to očividně dávají, vždycky to dávají teda o hodinu a půl vždycky po. Jo, může se pát na gorilu. Dokument o gorily, ty jsou velmi zajímavé, nebo Jurský park očividně, nebo na ten média, který nevím co utíká, pak něco s oceánem a pak nějaký Egypt, takže mumie se vrací, vidíte. Nedávno jsem to viděla, ale klidně bych si to pustila znovu. Yeah. Jo, jako proč ne? Okej. Okay. Přeskáčem tady ty žvejkačky, tady máme úplně totálně, nevím kdo to tady takhle vyžvejkal, že to takhle tady rozblitý. Jsou vůbec, hej, ještě se dají koupit vůbec tyhle ty kulatý žvejkačky. Tady, já jsem se teďko na to jednou koukal teďko v Tesku, říkal jsem si, mám si je koupit nebo ne, ale nejako jsem se je nekoupil. Já právě nevím, jestli to je vůbec ještě v krámu, prostě to byly lidi, jo, my jsme hodně starý, jo, budem to říkat takhle. Kulatý žvejkačky, který byly prostě v balní, který byl asi takhle jakoby dlouhý, jo, budem tomu říkat. A prostě byla jedna kulička vedle kuličky, vždycky se střávila úplně jenom jednu, pak třeba druhou, že jo. Samozřejmě my jsme z prdele si vyloupali úplně všechny a pak jste si je narvali všechny do držky. Jo, bylo to fakt dobrý. Během toho, co to tady Maky vždycky takhle krásně říká, tak já jsem je zrovna našel na Tesku. Okej. Okay. A jinak, kde je brýle, pěkně, a my máme jít teda asi sem do kina, takže... Asi jo. Jinak poslední dobou, jestli jste někdy byli v kině teďka poslední dobou, tak my jsme byli na Unchartedu. A poslední dobou vždycky dávali na záchodě, nebo takhle, jako obecně, tak tam byla vždycky písnička od Queenů. Teďka tam je písnička Harry Potter. Ten byl taky dost často. No to jo, ale teďka mi přijde jako, že je furt. Aha. Jdem si sednout. Okay. Nesnáším lidi, nemám ráda, když sedí vedle mě, když jsou na mobilu, to už jsem psala párkrát na Instagram, nebo jednou. To je jaký rozdíl, nebo ale když mluví někdo furt. Když tam někdo mluví, buď škápou dětí, my jsme taky mluvili, jo, prostě to tam prožíváte trošku jinak, ale nemám ráda, když mi někdo kope do sedačky a lidi, dělají to i dospělí lidi. Mirko, vidím animaci, jakže koukáme na film. A fakt máme asi s tím co s dinosaurama, hele. Jurský park. Vidíš, ale Jurský park Maky bude tenhle rok novej. Jo, a z Netflixu ho rušej. Je to ten týbek. A teďka, jestli to je Jurský park starý nebo novej. To nevím. Teďka to trošku mi spíš připomnělo, jak cesta do středu země. Mě to spíš připomíná Indiana Jonesa, teda, že to je takový jako dobrodružný film. Ježíš, to už jsem taky mega dlouho neviděla. Jo, no, již má ten dinosaurus. A jo,
Třeba tak 10 let jsem to 100% neviděla. Ani jeden díl. A to dřív u nás doma jelo na denním pořádku, jo? Hele, Maki, proč? Co se to... On se sem asi dostane. Okay. Jejda. Jejda, nesnědl nás. Jo, my jsme zase v něm. Ano, naše oblíbená část, kdy budeme procházet jeho žaludek a budeme zkoumat to, co jedl, a pak budeme zkoumat jiné věci. Ano. Chceme. Přesně tak, to chceš. Ano, prosím, Steve, vykecej sem. A aby jsme už jako mohli jít, protože fakt to trvá. Teďka sice kecám já, jo, mě to taky dost dlouho trvá. Co si budeme, já mám celkem pusu upovídanou, když mě to zrovna v tu chvíli napadne. To teda, proč jsem spadl do toho snizu? Já to viděla. Oh, nevadí. Zase? Vzala jsem checkpoint, očividně, jo. Já se mám dostat, počkej. Je. Dobrý. Maki, na potřetí jsem tam spadl zase. To je určitě možný, jako já furt nezapadám. Ale to ta postava prostě retardovaně se točí do kolečka a pak spadne do toho, proč? Ale nevím. Ale no, už tady nějakýho člověka snědl, ale člověk, který byl fakt jako veliký, spíš takový jako zlobr, obr, něco takového. Taky, jaký je rozdíl mezi zlobrem a obrem? Zlobr je zelený. No. A menší. Obr je veliký. Dobře. A třeba, kdybychom si vzali nějaký film, že, kde jsou obři, tak budeme brát nějakou pohádku, tak Elas Frelu, nevím, jak se jmenuje, myslím, že takhle se to jmenuje, tak tam dokonce zpívají. To je taky dobrý, má jako zášť pro to, pro zpěv. No nic, jdem dál, teďka tady budeme mít opice a obří banány. My jsme se teda dostali do kina, do filmu, víš, to tak do chápu. To vlastně taky máme, že jo, muzikál, nevím, jak se to jmenuje, dávali to na Disney Channelu. Co? Myslíš? Nevím. Holka s klukem se dostali do muzikálu, který je strašně starý, a oni se tam jakoby vlastně, jak oni tam zpívají, tak oni se vlastně do toho děje jakoby připojili. Takže ty písničky znají, ty kroky znají, že jo, takže tam s nima tancují, zpívají, a dokonce jsou dva díly. A pak vlastně ty z muzikálu se dostanou jakoby do lidského světa, a je to taky dobrý. BTF, tak to jsem nikdy životě neviděl. Ono je to, já nevím, třeba řekněme 7 let starý. Aha. Bych řekla. Okay. Je. Ale jako dobrý, svítlavý písničky. Žádnej slon. Vlastně, nevím, teďka kdybych ti řekla jednoho herce právě o tom, tak bys taky neviděl. No to je jedno. Je. Mám nějaký krokodýly. Jsi takhle napřed, jo, co to je? Ježišmarja, tady jsme rychlí. Tady budeme utíkat před něčím, prosím. Jo, fakt, že jo, fakt utíkáme. Tím dinosaurem, ne? Sakra. Jo, on mě zašlápl. Okej, okay. Tak aspoň teďka, teďka takový jako Subway Surf, jo, běžíme před dinosaurem a musíme uhybat. No pak, že jo, ten dinosaur musíme udělat takový ten rekord. Dobrý. Co udělal ten dinosaurus? Viděl jsi to? No, jako zahučel tam do toho zelenýho, nevím, co to je. To byl prostě kes, ne, jenom. Asi jo. A jo, máme teda prej vlézt do portálu, který nás vrátí asi do domu. Jo, tohle asi vypadá jako plátno. Jo, tak jdem dovnitř. A teďka asi budeme zdrhat. Jaha, my jsme se dostali. Jo, my jsme teďka jako, že tam, odkud se to promítá, evidentně tady asi najdem třeba nějaký problém, jako proč se to takhle děje, nebo takhle. Ne, to ne, to už asi moc zacházíš jako do detailů, co si myslíš, jak by to mohlo pokračovat, ale očividně my spíš budeme utíkat z toho kina opravdu. Já ti to tam říkal, že možná celé kino je šílené, takže by to vidíš, manažer, já to říkal, no jo. Mně se fakt líbí, že toto obíčko je fakt jakože escape za prvé a zároveň je to spojený jako i s nějakým příběhem. Mhm. To je fakt super, jakože opravdu není jenom o tom, že... Popcorn. No, ale jak nadskakuje ten popcorn. Mně se prostě líbí, že to není jenom prostě čistý jako escape, jako, že to fakt má i nějaký malinkatý příběh. Proč jsem opět tady a očividně opět půjdu do filmu? Jako fakt? No, vypadá to tak. Jo, ty jsi šla do Ocean Adventure? No. A jo? Tam jsem neměla jít. Ne, jo, počkej, jo, tady to vidím. Oni nás chytili. No. Zmetci. A my jasný, jak chceme utíct, tak prostě vlezem do dalšího filmu. Teďka do vodního světa. Právě. Takže utíkáme z filmu do filmu. To je hustý zážitek.
Hustý zážitek. Já bych chtěla do... Do čeho? Do... High School Musical. Herio... Ne, to určitě ne. Do Harryho Pottera ne, já bych spíš chtěla jako do té doby s těma zvířatama. A kde je najít? Je takhle. Do toho bych chtěla já. Jakože do starý doby, jo? No, já bych chtěla jako do toho kufříku. Je takhle. Opravdu jako za těma zvířatama. Maky chce do kufříku. To by se mi jako líbilo, nebo ale po případě, nevím. Jako úplně v pohodě, jestli chceš, já vezmu nějaký kufr a tě do ní zavřu, mě to nevadí, jo? Je fakt, že do toho obřího bych se asi vešla. No, prostě řekni, já ti to, já ti tady zavřu do kufru a čau. No, jestli chcete. Ne, nechcem. Jak jako, že ne? Žádný takový. Dobře, no nicméně. Nebo do nějaký hry bych chtěla. Bylo taky už. Dolary. Ne, to ne, to je moc zabíjení. Já bych chtěla do nějakého survivalu. Klidně Crashe, nebo Ratcheta, nebo něco takového. Sice to je taky zabijácký, ale není to až tak. A hlavně to těžký. Ne? No. Kurně, já jsem taky umřel. Pro tebe je to těžký, pro mě ne. A hlavně, že u čtyřky se štvala jak svině a pak si to nakonec vzdala, co? U čtyřky, jako u čeho? U čtyřky. U Crashe. Ale Crash ne, ten je těžký, já myslím Ratcheta. Takhle. To... Lidi, pokud jste někdy hráli Ratcheta, zahrajte si starýho Ratcheta, Vašek ho nedal. Ne, mě to pak přestalo bavit. Já jsem přece tu dvojku skoro dohrál. Dvojka tě už bavila celkem, ta jednička no? Ho nebavila, protože ho to nešlo a bylo to těžký podle něj. A mě to, nevím, mi to přišlo pes dlouhavý. Ale no tak. Bože, nevím, Bendo. Tak to by se mi líbilo, nebo takový to, jak jsem, ježiš, vidíte, si musím zahrát jednu hru. Bendo, pak mi pomůžeš najít jednu hru. A je. Dobře, po delfínech, pojď. Ježiš Maria, to bylo fakt divný. Nebo se boost. Ne! Jak jsem tam měl sakra vyskočit na toho delfína? Na tu tam, ploutev na to... musíš skočit. Takhle, já už to vidím. A teďko ježiš, teďka zase jdeme někam jinam. Zase portál někam. Do reálního světa. Jo, asi jo. Nebo do Avatara bych chtěla. No, jako asi jo, to by mohla být taky celkem sranda, no. Taková prostě jako kouzelná jako bytost nebo svět, to by bylo fakt hustý. Dobře. Napište mi do komentářů, kam byste chtěli vy, jestli filmu nebo hry a po případě do jakýho. Přesně tak. Jo, tak a my jdem do Egypta, to byl ale film. Tam byl taky, že jo, ukázka s Egyptem a byl to film. Jo, to bylo pravda, ten tam byl, no. Ivana, je možný, že budeme procházet úplně kompletně všechny, no. Ha, Kleopatra. Počkej, jo takhle, Queen. Já jsem myslel, že tam myslíš toho faraona, že to je Kleopatra a já co? Ne, Kleopatru, to bude to pro Kleopatra. Je, hadi. A to vypadá hustě. Má zajímavá hudba. Právě. A tady momentálně máme hon na hady v Simpsonovejch. Ano. Ne! Taky tě zabil, co? Jo, asi půjdu někam na stranu a ne do ne, prostředí. On je nejlepší, že on vyleze, zaleze a můžeš jít. Vyleze, zaleze a můžeš jít. No to jsem dělala i předtím. Tak, dobrý. Ale nějak prostě byl asi rychlej. Hele, obří žába. Ježišmarja, a jo. Tady to byl nějaký guard, dobře. Řekl, že halt. A toto je té lokace nemůžem. Nějaké jako, my tam chceme, ale... To je právě ten největší problém, no, by se tam jako šli, no, oni nechtějí. Jo, tak a musíme přeskákat přes tohletý... nevím, proč jsem chtěl říct, že žaberníky, ale okej. Okay. Žaberníky, ano, Harry Potter, budeme chtít hodinu být ve vodě, jasný. Ano. Do prčic! No. Ten tvůj smích jsem slyšela až sem. Mě to nevadí. Ty bogu, tak jako co to je? Nevím, no. Tady se asi někomu nedaří. Veď. Dobrý, mám to. Fuh, teďka jsem mlčela, ale to vám nevadilo určitě. Ježišmere, můžeš mi říct, co to je? Sakerky, pozor. Dobrý. Musíš sávat pozor. Dalo by se projít i pod nima? Já si myslím, že asi jo, ale jelikož... Cookie, tady to jde po druhé, tak asi nejspíš ne. Jo, okay. Proč jsem teďka nešla? After them. Dobře, voják. Ježbara, jasný. V Egyptě a mají koně. Určitě. No, proč by ne?
Spíš velbloudy, ne? No to jo, ale koně můžu mít taky. Ty je najdeš na poušti. Ty ti moc dlouho nevydržej bez vody. Ale zasadíš a vyroste ti. Zasadíš a vyroste. Ale nejsme v té v... Ježišmarak, to jmenuje. Český seriál, je to pohádka Arabella. Dobře. Tam se zasadilo něco a vyrostlo to, že jo. Ha, opět jsme v kyni. Tak pojď. Má tudy. Šup. A už se asi vracíme zpátky, že už asi nepůjdeme do kina, do filmu. Oči, očividně asi ne. Je už zase ten manažer. Ježišmarja, tak ten je mega otravný, mega otravný. Právě. Ani pleskle bych mu jednu. Kam teď ale no, že pejs máme vzdát, co teď? Ale tak já se klidně vzdám, že jo. Jsi dobrovolně. No jasný. Když mi nic nebudou hrozit a pustí mě pryč, tak proč ne, že jo? Prej, a Máky, můžeš mi říct, proč mají sakra v kyně sklad šunky? Nevím, podává se vůbec v kyně šunka a řekla bych, že ne. Ne, nepodává právě, proto si říkám, jako, že sakra, proč tady mají sklad šunky. Nevím, tak a třeba, kuřat. Nevím. To je prostě vážně divný. Hot dog, hranouky. Hamburger. To máme asi spojený s mekáčem. jako trošku. Tam ne. Tudy. Já ne, tady je checkpoint. Teď mě zabil horký olej. A půjdeme do šachty. Jo. A ještě očekávám, kdy bude ten kanál. No já celkem taky. A řekla bych, že bude brzy. Ježíš, teďka najít cestu, jo. Tak první osobu. No, první osobou, no. To by to chtělo. No, řekla bych, že už jdu blbě, ale ne, ale možná jsem to našla. Já to možná našla. Já jsem to našel. Taky. Hele, jsme za lístkama, tam, kde teče ta voda. Jo, vidíš. Ale teda ne, že ne, kdybych viděl... To je tady nějaký kód. Jo, vem si to, klikni na to. Jaha. Tak to mě nenapadlo na to kliknout, já myslím, že to budeme jako zadávat něco, stejně jako nám musí říct, že je to špatný, je to zavřený, ano, musíme najít klíč, no jasný. No právě. Teda. Dobrý, klikám na to, mám to, uhni. Jo. Proč ten Steve taky něco nedělá, jo? To je taky pravda, většinou v těch storíčkách všech to děláme my jenom. Juj, no počkej. On nám vlastně jenom řekne, jo, tak tohle udělejte a vlastně my výsledku zjistíme, že... To byl on, který nás vlastně zavřel. No to ne, to ne, to nesmí. To nebude manažer. Ne, to ne, ale jakože, že tam dotahává ty děti ostatní. Jo takhle, jo to by dávalo logiku, no. A nejvtipnější je to, že když někdo mluví, tak se pojí, jak tam je napsáno, že you. No jasný. Jako, ej. No jo. Ok, tak nemáme prý čas na peníze, tak jdeme nahoru, no. Tak jdem. Sice tohle ten escape mě fakt baví, ale fakt jako zívám. Takže sorry. No, ale jako je fakt dobrý. Já ale jenom říkám, kdy ne. No jo, ale většinou zívám, když mě to nebaví, že jo. Ale tohle mě pravda. Jako fakt baví a zívá mi tak, no. Ne, on je za náma, Ježišmarja! Ježišmarja! Ale teďko běžíme, ty hustý. A zajímavé, že... nějaká hudba, že jo, s nožíkem, jak po nás jde. No v pozadí byla hudba z Matrixu, že jo. Ježiši, tak to jsem moc neslyšela, ale byl to nožík z Mordra. Ježiš, a myslím Maria. Si, že jak jsme skočili dolů, tak jsme si museli rozbít kokos. Ne, a vidíš, my jsme usli. No, my jsme o tom to celý bylo. V kině. Usli jste někdy v kině? Já si ne. Já jednou. Cože, fakt? No. Nebylo to se mnou, že ne? Ne. Ježišmarja, ten Steve teďko tady říká, že prej má nápad. Já se začínám bát, jo. Jo a prej, že si dáme závod do parku? Proč budu utíkat do parku? Já nevím. A prej, že ten, kdo tam bude jako poslední, takže je schnílej půkavec. Tak jo, utíkám, no. Ale vždyť on je rychlej. No právě. To jak máš sakra udělat tohleto? Doufám, že třeba zakopne. Já nevím. Jo, to by bylo dobrý. Pak kdyby najednou zakopnul. No, vyhrál Steve. To je fakt skvělý. To je nefér, jo. Teďka bych ho klepla paličkou. A říct, ne, vyhrali jsme my.
Jo, přesně tak. Nějaký tady červený, barevný nějaký, a to nás zase dá do nějakých jiných do jiného escapeu, jasný. A vlastně ten Média tam byl taky v tom cinemu. Jo, takže jsme na konci, krása, a vyhráli jsme, sakra jsem čekala, že nám to, no nic. Nevadí. Dalo mi to beč. Mně právě ne. Nevadí, no nic. Já doufám, že se vám aspoň tohleto líbilo, krásný utíkání z kina, a my se vidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.